Dobrý den, vítám vás na pozemcích Renofarem. Nacházíme se na střední Hané, kde tady u našeho střediska Oplocany vám chceme přiblížit jeden sklizňový den, kdy vlastně vám přiblížíme nějakým způsobem, jak takový den probíhá, ať je to v režimu precizního zemědělství, popřípadě efektivity, proč to děláme, proč používáme takové velké stroje a snad se vám to bude líbit. Dneska jsme se sešli na našem poli, abychom vám přiblížili naši práci, abychom vyzkoušeli jednu z nejvýkonnějších mlátiček momentálně, která na trhu je. A s našimi dodavateli jsme vytvořili dnešní den, kdy ve spolupráci 4 subjektů vzniká tady tohle video. My bychom vám rádi představili, jak teda výkonnost té mlátičky, tak samozřejmě veškeré okolnosti, které kolem toho chodí. Ta mlátička je opravdu veliká a my bychom ji opravdu využili. Tak jsme postavili vlastně i dopravní linku, která je stejně důležitá jako ta mlátička, protože když je čas žní, tak ty mlátičky by měly jedna maximální výkon přesně v tu dobu, kdy my to potřebujeme. Takže dneska jsme dostali na jedno pole mlátičku New Holland CR 11, poté další dodavatel dotáhl momentálně, pokud vím, největší překládací soupravu v České republice. Je to souprava Fendt a Perard Interbene 40. Třetí dodavatel nám vlastně poskytl 4 nákladní soupravy kamionové, kterými dopravujeme veškerou sklizenou komoditu do našich sil. Já bych chtěl těmto dodavatelům poděkovat, ať už je to Agrotech Česká republika, ať už je to Michal Horák kombajnové služby, tak samo bych chtěl poděkovat firmě služby Schwarz za dnešní krásnou spolupráci. Abych vám to trošku přiblížil, naší snahou je co nejlépe pečovat o naši půdu, která je vlastně naším obnovitelným zdrojem. Když se o ní budeme starat, tak jako řeknu o koně, tak ten kůň nám bude dlouho pracovat, dlouho sloužit, bude v kondici a bude se mít dobře. To bychom chtěli dosáhnout. Proto třeba ta mlátička je na pásovém podvozku, což nám zaručuje minimální utužení půdy. Utužení půdy se rovná vlastně umačkání půdy, kdy potom nemáme tam výnosnost. Samozřejmě na stejnou problematiku je navázán i ten překládací vůz, díky kterého vlastně my nemusíme pouštět přepravní techniku na naše pole, které by zase ta technika utužovala, což je nežádoucí, takže ta překládací souprava je na širokých pneumatikách. Takže v dnešním videu patříte samozřejmě to, jak ta mlátička funguje, jak vlastně tady překládáme na silnici, abychom nemuseli řešit přepravu na poli. Samozřejmě uvidíte, že není to jenom pouze o tom pustit tam tu mlátičku, ale je to i o jejím precizním nastavení, takže jsme měřili ztráty, reálné ztráty ze stroje. My bychom tady touhle cestou chtěli dosáhnout toho, aby naše pole byly jako v bavlnce. Spousta lidí ve veřejnosti vlastně zmiňuje to, že naše zemědělské stroje narůstají na velikosti a zavázejí v provozu. My z toho také nemáme radost, že vás nějakým způsobem omezujeme. Na druhou stranu my také se potřebujeme dostat po té cestě za svým cílem, za svou prací. A další věc je ta, že v dnešní době už z veřejné sféry není úplně zájem o práci v zemědělství. Každopádně tím, že není zájem, tak my vlastně musíme tu lidskou práci nahrazovat tou strojní, protože objemy té práce jsou prakticky celoročně pořád každý rok stejné. Nicméně my jsme opravdu nuceni k tomu, tím, že ten zájem těch lidí pracovat v zemědělství není, tlačit tu techniku do větších rozměrů. A my bychom rádi, aby i touto cestou ten zájem očí veřejnosti prostě přispěl a byl větší a my ukázali, že tahle práce má smysl, že je krásná.